Krásný dobrý den. Já bych vám rád představil studenta naší školy, Ondru Pazderu. Vidíte podle úboru, že to není sumo, ale že je to karate. Ondra je karatista a já ho poprosil, aby nám dneska povyprávěl něco o historii sportu, o tom, jak sám začal, kdo ho k tomu přivedl, zda by nám ukázal nějaké techniky a zda by nás zasvětil do tajů karate pro začátečníky. Ondro, předávám ti slovo a povyprávěj nám něco. Dobře, tak začal bych asi tou historií. Karate vzniklo v 5. století našeho letopočtu, kdy se ho lidi museli naučit z důvodu toho, že císař jim zakázal používat zbraně a oni se potřebovali bránit proti ostatním lidem, nějakým nepřátelům jich. A vlastně potom pan Gichin Funakoshi v roce 1927 předělal celý karate a dostal ho vlastně do té fáze, která je dneska, a udělal z něj sport a nejenom nějakou techniku boje a občas i zakázanou. Jo, to zní zajímavě. A jak je to v dnešní době? Máme nějaký federace u nás ve světě? Tak ve světě existuje přes 70 federací, možná ještě víc, ale tady v Česku jsou 3 hlavní, takový největší. Já osobně dělám JKA, to je 2. největší, obecně celkově na světě. A znamená to Japan Karate Association. No a potom ta největší, to je VKF, kde se jezdí, jediný rozdíl je v Kumite, kde oni jezdí s jinými chrániči, jezdí podle jiných pravidel a tak. Říkal jsi Kumite. Já vím, že máme Kumite a Katy. Mohl bys nám něco říct, jaký je v tom vlastně rozdíl? Tak Kata je souboj proti nikomu, jezdíte jenom soustavy technik bez soupeře a Kumite je potom použití těch technik vlastně v boji už proti soupeři. No a tvá specializace? Já dělám kumite z důvodu mojí výšky, dílky rukou a propozic pro to. A kata mi nejde, protože to je statické a musí se tam hodně stát a dělat pevné techniky. A já, jak jsem velký, tak mi to tak nejde, takže dělám kumite převážně. To zní hezky. A co tě vlastně napadlo dělat karate? Kdo tě k tomu přivedl? No tak přivedla mě k tomu moje maminka, protože jsem jako malej byl hyperaktivní. Bylo to, když jsem byl vlastně poslední rok ve školce v 5 letech, takže karate dělám už 11 let. A přivedla mě vlastně za tím trenérem, říkal, jo, to zvládneme. No a tak jsem začal dělat karate. Z začátku mě to vůbec nebavilo, protože to je hodně disciplíny. Musíte dodržovat všechno, co je vám řečeno. I by vám řekli, že máte vytřít tělocvičnu o rozloze 10 km čtverečních, tak to musíte udělat, jinak si dáte 100 kliků a pak to stejně budete udělat. A vlastně to mě nebavilo na začátku, ale pak jsem v tom byl takový vlastní kouzlo, začalo mě to hodně bavit a začal jsem se posouvat. A teď vlastně posledních 6 let závodím jak tady, tak i v zahraničí. A co se tak mých úspěchů týče, tak můj největší a nejoblíbenější úspěch je 2. místo v Botropu na závodech, což je v Německu. A to je asi tak všechno. Ale věnuješ se tomu amatérsky? Žádná profesionální smlouva, nic takového? Ne, to se v naší asociaci se to neděje. To je jenom ve VKF a to jenom, když jste opravdu dobrý. No, možná tvá cesta. No, možná, ale VKF mě opravdu nebaví. Tak, Ondro, říkal jsi, že jak jsou katy, kumité a to se musí z něčeho skládat. Tady se skládá úderů a kopů. Mohl bys nám říct vlastně, jak vypadá úder, jak vypadá kop, úderové plochy, kam se tím míří, co tím musí získat? Jo, tak základní technikou vlastně úplně, tak je ojcuki, kdy boucháte těmito dvěma předními klouby, kterým se říká seiken, a boucháte buď na bradu, a nebo boucháte na solar. A bouchnout kamkoliv pod pás je vlastně zakázaný, to se rukou nesmí, ani nohou. Nohou se potom smí tedy dávat podmety, které se můžou dávat jedině pod koleno. Nad koleno se dávat nesmí. No a potom teda, když už jsem u těch nohou, tak základní kop je maigeri, kdy se kope vlastně koši a kope se na břicho. Kopat maigeri na hlavu je zakázaný, protože se to nedá moc kontrolovat, a když jste někoho kopli do brady, tak mu snadno můžete třeba zlomit vaz. A potom se teda při kumite, tak se používá hodně kopání nártem, a tomu se říká mawashigeri, což je v překladu kop ze strany. Vlastně, kdy kopete
takhle. A to je všechno. A máš nějaký techniky nebo způsob trénování, aby se ocelil, aby se ti zpevnil úder, aby se ti ty holeně okopaly? Nic takového, jakoby časem, kdy to používáte, tak vlastně se vám to samo nějakým způsobem zocelí, ale nejsou žádné speciální techniky, kdyby se bouchalo do něčeho tvrdého, do zdi, do dřeva, do cihel, nebo jak se kouká na to, že malíkovou hranou zlomíte 20 tašek a tam ten jich zlomil 40, takže je lepší. Takhle to vlastně v skutečnosti vůbec nefunguje. Že vlastně postupem času a pomocí zkušeností, které získáte, tak zjistíte, že musíte mít tu ruku v určitý pozici, aby vás to nebolelo a soupeře to naopak bolelo hodně a abyste dávali veškerou energii do toho úderu. No a mohl bys nám ukázat nějakou techniku úplně pro začátečníka, pro když jsi přišel poprvé na karate a už ti dovolili dělat nějakou techniku, mohl bys nám něco ukázat? Samozřejmě, tak většinou karate se skládá ze vlastně tří částí, je to takový komplex, kdy máte kihon, což jsou jenom samotné techniky, kdy jezdíte třeba dopředu a dozadu, pak máte kata, což jsou soustavy z tady těch technik, a pak máte kumite, kdy bojujete proti soupeři pomocí tady těch technik. Takže katu nebo nějaký jenom samotný techniky. Ukaž nám nějakou katu, nějakou, kterou můžeš díky prostoru něco zkrácený, jo, nechám to na tobě. Jo, to můžu samozřejmě, tak bude to, většina kat začíná blokem, protože karate je primárně o sebeobraně, není o útočení na soupeře, takže většina kat začíná právě blokem. No a víc toho neudělám, poněvadž tady je málo místa. Kata, to jsi říkal, že ta ti moc nebaví, ne. Ale že jsi spíš na to kumité. Tak zkumité, to je už boj se soupeřem, říkám to správně. Tak mohli byste něco inscenovat, že bych ukázal třeba, já bych udělal úder, kop a ty bys na to zareagoval? Můžem. Dle pravidel karate. Ještě jednou. Tak, to mi přišlo moc jednoduchý. Teď napojeme jenom nohy. Tak schválně ještě jednou. Jo. Rychlost, kterou už dávno nemám. Jo, nechávám mladým. To bylo hezký. Mohl bys mi třeba ukázat něco, čím bych začal já, žáček, který přijde na první hodinu a už ho něco nechají dělat. Čím bychom začali? No tak, jak už jsem říkal, tak začíná se vlastně jenom stojíte na místě a děláte ojcuky. Mohl bys mi to ukázat a zkontrolovat mi techniku? Jo, tak nohy musíte mít rovně dopředu, protože jak už jsem říkal, tak aby vám vaše všechna energie, kterou dáte do toho úderu a ta síla, šly dopředu a máte je mít na šířku boků. A vlastně dáte si ruku jenom takhle dopředu, těma dvěma kloubama proti solaru, protože se bouchá na solar, když se bouchá na čudan, což je takzvaně střed. No a asi můžeme začít. Ič, ni, san, ši, go, rok, sič, hač, kiu, džuš. Tak. A ještě vlastně při desáté technice, což je teda ju, tak se řve kiai, což je něco jako potvrzení toho, že ta technika má navrch nad vším. A že je ještě silnější než všechny ty ostatní. Takže hurá! To bylo super. A mohli bychom si ukázat i nějak něco už v pohybu? Už to mi přišlo jednoduchý, to jsem vlád i já. Samozřejmě. V pohybu? Stoupne si akorát tak, aby jsme se nekopli nebo nebouchli. Jo. Tak. Teď vlastně vždycky se začíná, jak už jsem říkal, blokem, takže si dáte takovýhle postoj. A asi můžeme začít. Ič. Nech mi vždycky čas, ať to můžu zopakovat. Teď uděláme otočku doprava. Ni. Takže. Ni. Tak. Sam. Jenom dopředu. Teď otočka zpátky. Tři. A teď ještě jednou rovně go. Tak, dobrý.
No, to už bylo mnohem těžší, to už jsem se musel soustředit, určitě by mi to zabralo nějaký čas. No a karatista musí mít i nějakou kondičku. Ano, je to hodně o fyzičce. No a co třeba, máte nějakou specializaci, něco, co jiný sport nedělá, nebo... Ne, normálně děláme fyzické tréninky, kruhové tréninky, tabatu, různé věci na posílení svalů, na zvýšení fyzičky, protože vlastně, když se jezdí kumite, tak máte možnost, že toho druhého porazíte během 13 vteřin, protože mu kopnete na hlavu a získáte plný počet bodů. A taky máte možnost, že s ním budete skákat 6 minut v kuse, popřípadě 9 minut, když jste ve finále, a to prostě potřebujete už nějakou fyzičku. A je nějaký třeba cvik, který je oblíbený u karatistů z nějakého důvodu, že to pomáhá techniku? Já znám kliky, na kloubech jsem viděl. Nejčastější, to je nejjednodušší prostě. A mohl bys nám to ukázat, ať kluci vidí, za první správný klik a za druhý, že i na kloubech. Dobre, děkuju. Tady vidíte, asi tvrdý úder mít bude. No Ondro, mě se to strašně líbilo. Doporučil bys nějaký oddíl tady v Praze, kam by se kluci mohli jít? V Praze je to určitě Hostivař, tam je to to, anebo potom v Úvalech, což není úplně v Praze, ale je to blízko. No a já chodím do oddílu do Neratovic, je Kášo toka Neratovice, když tak, takže kdybyste chtěli, tak přijďte tam. A nějaká věková kategorie tam je? Jo, jsou věkové kategorie u nás, jsou vlastně minižáci, což jsou od 6 do 9 let, to jsou ty úplně maličký děti. Potom máte mladší, ty jsou od 9 do 12. Potom starší žáky, to jsou od 12 do 14. A vlastně já jsem teď mladší dorostenec, i když vlastně teď už jsem starší dorostenec, loni jsem byl mladší dorostenec, ty jsou od 14 do 16. A teď jsou starší dorostenci od 16 do 18. A pak už jsou muži. Pak jsou junioři, 18 až 20. Jo. A pak jsou seniori, ty jsou 20 až 40. Máme nějaký legendy v karate? Tady v Česku... Oni nejznámější jsou Japonci a Rusové, mají prostě obří základnu, můžou vybírat a Japonci, tak tam to vzniklo, ty jsou prostě nejlepší. A jinak tady v Česku neznám nikoho, kdo by byl vyloženě nějak extrémně dobrý. A nějaký tvůj sportovní vzor v tom karate? Tak určitě můj trenér, on prostě, co se psychiky týče a tady těch věcí, jako ty mysli a toho, tak to je to úplně super. No a potom třeba, co se týče právě toho kumite, tak jeden člověk, co chodí k nám, tak je vlastně, on dokázal porazit Japonce, jako jeden z mála Čechů dokázal porazit Japonce na mistrovství světa a díky tomu skončil třetí, takže toho určitě považuji za svůj vzor v kumite, ten je skvělý. Tak to je pěkný. Říkal jsi, už budeme náš rozhovor končit, něco, že musíš mít tělo v rovnováze i s myslí, jo? Máte nějakou techniku na to, třeba nějakou meditaci nebo něco? Na začátku a na konci každého tréninku se ne medituje, ale sedí se v sejza s rukama v takovéhle poloze, tomu se říká mokuso a vlastně záleží to, kde jste, ale třeba v Japonsku to dělají 10 minut na začátku a na konci. My to děláme kratší dobu, protože to je prostě takový udělaný tady. To by se mi líbilo, že tím bychom mohli krásně zakončit náš rozhovor. Mohl bys to ukázat, já bych se připojil. Tak začíná se tak, že vlastně, když se nastupuje na trénink, tak stojí lidi v řadách, takhle, a tam před nima stojí jeden předstupující, který vlastně říká, co se má dělat. No a vlastně začíná se tím, že máte paty u sebe, špičky od sebe a ruce takhle vedle sebe. Stojí špatný. Ukloníte se, to je rei. Potom on řekne sejza, vy se posadíte takhle, sednete si na paty. Potom máte ruce na stehnech, řekne mokuso, vy si dáte ruce do té polohy, jak jsem říkal, levá na pravou a spojíte palce. Jo, obráceně, takhle. Tak, a spojíte palce, zavřete oči a koukáte se zhruba 2 metry šikmo před sebe. Pohled nahoru? Ne, na podlahu. Jo, na podlahu. No a... Teď se to vlastně dělá jakoby zhruba 10 až 20 nádechů, záleží a taky jak kdo rychle dejchá. Většinou to vyjde tak na minutu, minutu a půl. A potom se řekne kajmok, vstane se a odchází se nebo se jde na trénink. Mně se líbí toto zakončení. Ondro, nechám to, aby sám ukázal, jak se správně dýchá. Já u toho budu mluvit. Vidíte? Pohled zabijáka. Tělo tygra a s tím se s váma loučíme.
uvidíme se příště a příště bude vedle mě stát Honza Minařík, který nám něco povypráví o veslování, pádlování, o kajaku, kánoji, řekne nám, jaký je v tom vůbec rozdíl a v čem závodí on. Děkuji za pozornost a uvidíme se příště.